Říkala jsi posledně, že by si chtěla sama taky zkusit něco zrežírovat, jo. Něco svýho. No, jakoby, že to pořád ve mně asi docela dřímá, tato otázka, nebo jakoby to chtění něco takhle zkusit. A čím dál tím víc jakoby nad tím uvažuju, vzhledem k tomu, že prostě nehraju pravidelně, že jo, třeba, a i má člověk někdy pocit, že se to potom tak jakoby vzdaluje, tak jakoby zajímalo by mě režie, no. Akorát se nejsem jistá, že bych jí znova chtěla studovat 4 roky na DAMU. To se mi asi úplně jako nechce, ale třeba mě napadlo, že bych to mohla zkusit třeba v tom Německu, protože tam i věkově si myslím, že to je furt ještě dost jakoby volný, to rozpětí studovat tu režii, že to není nějak věkově omezený, možná i dokonce čím starší, tím lepší jako v něčem, že jo. A jsem měla nějaký jako nápady vlastní třeba na nějaký hry nebo na nějaký projekty, co by mě jako téma třeba i vím, co by mě zajímalo, ale úplně nevím, jestli bych to dokázala sama napsat, nebo možná to ještě ve mně neuzrálo jako úplně, nebo je to moc brzo, nevím. Ale zajímalo by mě to moc, ta režie. Možná i teď jsem mluvila třeba s Evou Spoustovou, že já vlastně docela pravidelně už asi 5 let připravuju různý adepty na DAMU. A letos mi zase vzali kluka, který jsem připravovala, tak jsem z toho měla strašnou radost. A vlastně i jako spousta lidí, i když třeba jsem věděla, že asi 100% třeba nevezmou, tak ale postoupili minimálně do druhého kola. A to je takový jako příjemný, jako že člověk ví, že jim ty monology teda asi postavil tak nějak, že to mě třeba strašně baví, jako s těma lidma pracovat, strašně moc. A bavilo by tě učit? Jo. To jako vůbec do budoucna teda strašně. Mě to hrozně baví pracovat s těma lidma. A dokonce mám i jako pocit, že teda tím, že i to má nějaký výsledek, jakože teda už vlastně 2 lidi, co jsem připravovala, jako na tu DAMU vzali, na to herectví, tak je to takový jako hezký pocit. A zároveň mám pocit, že jakoby, já nevím, když jim to třeba vysvětluju, jakoby tu roli, nebo jako, jak si k tomu mají dojít, tak vždycky říkám, proč si to ale takhle já nevysvětlím sama sobě, když něco zkouším. Že mám jako pocit, že to takhle těm lidem nějak dokážu sformulovat a navést je a mám vždycky strašnou radost, když se jako zlepší. Prostě jakoby potom, co jim řeknu, hele, zkus to takhle a takhle prostě, nebo dej si tam tuhle motivaci. Jak to máš s hraním? No, když jsme se viděli naposled, tak jsem myslím mluvila o tom Německu, o tom Nürnbergu, že jsem hrála to monodrama tam, to bylo loni touhle dobou vlastně, loni v červnu. Tak to bylo docela úspěšný, to se tam pak zopakovalo ještě na podzim v rámci festivalu, který tam pořádali. A teď by se to v říjnu mělo ještě znova uvádět v tom Nürnbergu, tak to se hrozně těším, pokud teda ještě se to znova popráším těch 37 stran v té němčině. Mám trošku pocit, že jsem to zapomněla. A teďka na jaře konečně po dlouhé době vlastně s Kristiánem Kubákem, s režisérem, zkoušela nebo zaskakovala jsem v projektu Golem na Štvanici, který dělal jednu roli jako menší. Pak mi dal roličku docela srandovní v Soudném dni od Horváta. To se dělalo na nákladovém nádraží Žižkov, takže jsem jí takový site-specific projekt. Ale zaplať pán Bůh za to. Jeli pojď sem. A snad bych s ním měla zkoušet ještě na podzim s tím Kristiánem něco, co ještě nevím, co je úplně přesně. A televize a film? No, tak tenhle rok jako pro mě byl takový kričku, já vím, že je horko, ale točí se dokument, no, já vím. No, tak tenhle rok byl takovej pro mě jako úplně super v tomhletom směru, protože jsem, to jsem možná ještě nevím, právě už jsem o tom nemluvila v to září, v létě mi volali, že jsem dostala roli vlastně v Expozituře v Dvojce teďka, co bude na nově seriál. A docela vlastně velká role, 16 natáčecích dní, to jako není málo, takže tam budu přes nějaký 3 díly, s tím, že ten jeden díl docela celý vlastně jakoby vyprávím a vyprávím různý tam, jako co se tam odehrálo, a takže voice over a zároveň jako i tam v tom hraju a tak. Setkala jsem se s 2 režisérama, protože se střídali Jiří Chlumský a Petr Nikolájev, takže to bylo příjemný zase, že jsem já mohla poznat někoho novýho, nebo že oni mě poznali. Jo, takže jako vlastně jsem to měla takový fajn, že to bylo i rozložený, že od srpna vlastně do března jsem každý měsíc měla třeba 1, 2, 3 natáčecí dny a to samozřejmě i finančně mě trošku jako uklidnilo a dalo mi to nějaký jako dobrý základ, jako z kterého můžu teď vyžívat.
No, ale jako snad doufám, byl pan režisér spokojený, nebo zdál se, že byl, tak snad se s ním třeba ještě uvidím. No a ještě jsem vlastně teď točila na jaře s Ivanem Pokorným, se na mě zase vzpomněl, tak jsem měla radost Vraždy v kruhu pro Českou televizi, malinkou roličku, ale za každou malinkou roličku jsem vděčná. Když si vzpomeneš, jak ses poprvé setkala se svými kolegy hereckými, kdo ti byl nejnápadnější? Igor Orozovič, protože se mi strašně líbil. Ani jsem se nemusel zeptat, čím. No, Igor a asi jako tvrdík, protože ten byl nejhlučnější, ale ten už s náma teda že nedostudoval, ten se nezúčastňuje tohohle dokumentu. No. Máš pocit, že někdo z těch lidí, co tam byli nejvíc určení prostředím, z kterého pocházeli, z kterého přišli? Jako třeba vlastně Ivan Lupták, si myslím, že přišel jako úplně čistý, nepopsaný list papíru. Ale to nevím, jestli úplně splňuje jakoby tu otázku, přemýšlím. V čem byl nepopsaný list papíru? Že k tomu divadlu přišel úplně jako náhodou, že šel do divadla, že jo, viděl Richarda III., nebo co to právě zda viděli, a prostě se rozhodl, že chce být hercem. To přijde krásný. Myslím si, že hodně ti, co pocházeli z Ostravy, třeba že Ivan Dejmal nebo Mája tam z toho Těšína, tak že taky byli jako dost nějakým způsobem ovlivnění jako tam tím krajem nebo tím městem jako takovým svérázným a že i s tím možná bojovali s tou Prahou třeba jakoby ze začátku, obzvlášť myslím, že Ivan Dejmal bojoval. V čem si myslíš, že bojoval? Asi se tam necítil dobře ze začátku, si myslím, jakoby, že to nebylo jeho město a nějak jako nebylo to doma, no. Že vím, že sám vždycky říkal, že se mu vlastně jako stejská po té Ostravě nebo tak. Dá se říct, že jsi k někomu měla nejblíž na škole? Já myslím, že hodně blízko jsem měla vždycky s Nikolou k sobě, jako by z těch holek. Vlášť jako ze začátku toho studia, to si myslím, že jsme hodně spolu pekli. A ke komu jsi zhledala cestu nejdýl? Tak asi jako už takový různý. Myslím, že Mája byla třeba jeden čas poměrně uzavřený člověk, ale jako my jsme se vždycky jako spolu hezky, si myslím, bavili, nebo hezky jsme spolu nějak vycházeli. Myslím, že ten Ivan Dejmal zrovna třeba ze začátku vyloženě ten první rok se trošku tak jako fakt stranil, že jsme si tak třeba možná neměli ze začátku co říct a tak. Teď jsem chtěl navázat možná nějakou... sama k sobě. Co máte společného s Igorem? Vy jste byli jediní z Prahy v tom... Jsme byli z Prahy, pak... jediní vlastně. Ne, Kuba Tvrdík ještě tam. No, já ho furt beru jakože tak. No. Balkánské předky. On ze Srbska, já z Bulharska. Abych taky nejradši skočila do toho bazénu teď. No, že on neměl toho tátu, já jsem ztratila tátu, ale to si myslím, že jsme se o tom tak nikdy moc úplně nebavili, to jsem tak jako... Já vlastně nevím, jako spíš tak nějak během toho studia jsme spolu nejvíc zkoušeli, no, že já ho měla jako toho hereckýho parťáka takovýho, nebo vždycky jsem ho tak brala, jakože vlastně nejvíc těch věcí. Jsem to jednou počítala a během těch 4 let jsme spolu zkoušeli 9 věcí. A to jsem vlastně hodně, ještě jako... rok nebyla, že jo? A to jsem tam rok nebyla. Takže fakt s Igorem jako by jsem nejvíc si zahrála, no. Ty seš v kontaktu se spoustou lidí z DAMU i s jinýma ročníkama než s tím vaším. V čem si myslíš, že ten váš je jiný nebo výjimečný? Pokud je. Já si myslím, že jako na DAMU byly ještě možná výjimečnější ročníky, jako ty starší určitě, jako nemyslím teď nějaký úplně jako nějakých bardů, ale měla jsem tam takový jako svoje ročníkový modly, jako lidi, kteří mi přišli, že fakt jako se uměli rvát, jako zkoušeli a prostě to bavilo a bylo jako úžasný to vidět. To jsem ještě dávno na DAMU nebyla.
ale možná jsem to viděla jako idealisticky to. Já si myslím, že se jakoby v tom našem ročníku sešly fakt strašně silné osobnosti, no. Že nějakým způsobem se fakt uměli jakoby drát dopředu a jít si fakt za těma jakoby věcma. A byť to jsou různý jako příklady, vy ten Tomáš, který, že teda od jak živa, já jsem se chtěl být fakt slavný a chtěl si zatím jakoby jít, ale naprosto přímou cestou jako si to zasloužil prostě, no. Fakt si to jakoby vybojoval strašně, nehledě na nějaký, že talent, který samozřejmě má. Ale strašně si to jako myslím si zatím, zase Igor byl takovej člověk jako úplně, který se nikdy vlastně nemluví o tom, co bude mít, nebude mít za práci. A vždycky já mám svoje, Igor řekl, já mám svoje věci a odešel domů a my všichni ještě seděli v hospodě a Igor si šel něco tvořit domů, malovat, hrát na piano, já nevím prostě, možná za ženskýma, ale jako Igor, já mám svoje věci a vlastně to si myslím, že je jakoby doteď, no, že ten fakt strašně jakoby široko plošně jakoby makal jakoby na sobě. Mája, že jo, taky takovej sveřepej člověk, který jako si strašně jde. Že jako hodně si myslím, že tohle jsou třeba tyhle ty tři, si myslím zrovna, že jsou lidi, kteří opravdu si zatím jako tak jako šli sami, jo? Že tomu šli naproti jakoby, i tomu štěstí, že se zase někteří si myslím, že se tak nechají svést jakoby, i po té náhodě toho, že mají prostě štěstí, ale nemuseli sami proto tolik vlastně udělat, protože rovnou někdo takhle jakoby, jim tu ruku podal. Jo? V dobrém slova smyslu. A do které kategorie řadíš sama sebe? Já myslím, že já tomu jdu naproti, ale beru to jako oklikama různýma. Ale myslím si, že jako bojuju jako pořád, že kdybych jako bojovnost v sobě neměla, tak že už to dávno jsem úplně vzdala.